široká cesta, pěkně ušlapaná všecká. Výstava do Brna Široká cesta, kramářské písně se světskou tematikou, vznikla na základě spolupráce 4 vědeckých a paměťových institucí. Kromě toho jsou ve výstavě vidět předměty vypůjčené od 21 institucí z celé České republiky. Kdo jí šlapal než můj milý zlatý František? Výrazný předmět je knihařský lis. To je vlastně věc, bez které by kramářské tisky vůbec nevznikly. Za takový zlatý věk se považuje 18. století nebo přelom 18. a 19. století. On jí šlapal ke mně z lásky, kupoval mi obrázky. Produkce kramářských písní nebo kramářských tisků představovala pro tiskárny spíš vedlejší produkt. Sázela se jednotlivá písmena do tzv. Sázítek, vytisklo se vše na velký arch a obvykle ten, kdo si písničku nechal tisknout, tak si odnesl celé archy, potom je nějakým způsobem rozřezal, tak aby vlastně byly dvojlisty těch písní. Každý, kdo si odnesl takovýto tisk domů, tak si je nějakým způsobem uchovával a vytvářel z nich takzvané špalíčky, různé tloušťky, různého obsahu a i třeba různých obalů. Z každé pouti mě přinesl 2 nebo 4. Uvádí se, že z celkové produkce asi 80% tvoří duchovní písně a 20% takzvané světské, tedy s tím světskými tématy. Dost často tady tyto sešitky představovaly nějaké základní předávání informací nejen co se dělo v nejbližším okolí toho člověka, ale i za hranicemi. Dostávali informace o politických událostech, o různých vojenských událostech, o bitvách, dostávali informace třeba o technických novinkách, hospodářských plodinách. Dost zajímavou a přitažlivou částí byly takzvané moritáty, což byly vlastně zprávy o různých kriminálních činech, nejčastěji vraždách. Protože se mnou se dává, za to mu dám štípanou a sladkou hubinku. Co se týká mezilidských vztahů, tak úplně nejoblíbenější téma byla láska v různých podobách. Specifickým úsekem byly zprávy o módních výstřelcích, to už je otázka druhé poloviny 19. století. Úplně nejčastěji se psalo o krinolinách, informace o různých přírodních nebo živelních katastrofách. Vznikly třeba kramářské písně o pádu meteoritu a podobně. Kramářské písně o bitvách a armádě zpočátku měly funkci takovou buditelskou, vlasteneckou a propagační, ale postupem času se hodně přeměňovaly na satirické. Taková úplně nejznámější a myslím si, že ještě v dnešní době žijí lidé, kteří si dobře pamatují, tak byla píseň o udatném reku kanonýru Jaburkovi, o dělostřelci v bitvě u Sadové z roku 1866, který vlastně stál u svého kanónu, i když postupně přicházel o všechny části těla, za což byl potom vyznamenán medailí. Ta by tolik přihrad měla, každá mince by zvlášť byla. 20 dvourenčáky, též i dukáty. Zpěváci kromě toho, že hráli na hudební nástroje a zpívali tu danou píseň, tak používali pro názornost takzvané výkladové tabule. Bývaly obvykle na nějakém plátně nebo papíru, takže se jich poměrně málo zachovalo do dnešní doby. Muzeum v Nové Pace má vlastně k této tabuli i opis nebo přepis melodie a textu zhruba z roku 1940 a nám se při přípravě výstavy podařilo dohledat i
i kramářskou píseň vydanou tištěnou, která se tady k té tabuli vztahuje. A já v té velké prudkosti k ní jsem přiskočil, můj ostrý nůž jsem vytáhl, do ní ho vrazil. Takový úplně nejčastější hudební nástroj, který je s kramářskými tísky spojovaný, tak je asi nejspíš flašinet, ale vždycky tomu tak nebylo. Pro Moravu například byly poměrně typické takzvané harfenice, což byly ženy z úplně té nejchudší společenské vrstvy. Chodili od domu domů, nosili harfu přenosnou na zádech a zpívali různé písně, většinou takové teskné, tklivé, dost často i vlastně o svém údělu. Tady ty písně byly natolik známé, že se vlastně i název harfenice dostal i do toho takzvaného nápěvového odkazu. Některé písně, které vlastně jsou dnes obecně rozšířené a jsou známé, říká se jim lidové nebo zlidovělé, tak byly původně tištěné jako kramářské tisky. Spoustu lidí překvapí, že to byly třeba 4 koně ve dvoře, horo vysoká si, že žuličko kdesi byla, o hřebičku zahradnický, žili opravdu písničky, na kterých vyrůstaly a vyrůstají generace. Pro ty, kdyby si chtěli informace o kramářských písních se světskou tematikou rozšířit, tak jsme vydali katalog k výstavě stejnojmenný, obsahuje odborné texty o jednotlivých vlastně částech, o jednotlivých tématech ve výstavě a obsahuje také bližší příběhy anebo povídání o 25 vybraných předmětech, které je možné na výstavě vidět. Obilí jsme neprodali, teple se nezrodili. Když vy nemáte, mládenci, žádné svědomí.